Ještě, ukáž, jak cvičí Patrička. Kluk, jak cvičí Patrička? Ukáž tačkovi, jak cvičí. Ukáž, jak cvičíš. Ukáž tačkovi, jak cvičíš, Páťo. Tak cvič, on Jezdílko se podívat, jak Patrička cvičí. Ukaž, jak to dělá. Ukaž, Jezdílko, on je Jezdíčka. Teda. Patričko, je teda. Teda, šikulka. To je taky cvik, Patrička. Ty seš komedianta, Páťo. Hodná panenka, ovčáky, zvrátí, tani, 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 A ty se naskovala. Kus, Patričko. Kus, Patričko. Hruška nám spadla. Hruška. Tady nám spadla jako hruška. Kde jsou rybičky? Tam a pustíme rybičky, aby babička viděla. Pustí babička? Pojď babička pustí rybičky. Ne. A jenom máte zek na zemi. A rybičky spinkají?